Jako upřímně přestala jsem. To byla docela dost jako dobré rozhodnutí. Za všechny rozhodnutí si můžu jakoby sama. Docela silná sebereflexe už prvních 10 minutách a jsem zvědav. Nemusela jsem prostě celé noci. A občas se ti prostě stane, že si chytneš špatné party. A vždycky na těch jako dovolených jsem se hrozně utrhla a byla jsem hrozně promiskuitní a prostě... Sebereflexe šugreny před GTA 6, to je neuvěřitelné. Prostě, že mám tak milujícího přítele, protože... Chci se podívat na tu sugar daddy, protože výjimečně to není cringe fest, na kterým se budu stekat, ale Vojtas mi, já přečtu, co mi napsal Vojtas, ok? Podívej se na denší video, co vydala před 5 dny, říká tam hodně velkou sebereflexi a je to hustý, super na debatu. Myslím, že Vojtas do té své rovnice nepočítal debatu s váma, jo? To je asi ta věc, kterou super úplně jako nedomyslel, ale hele, dám tomu šanci, znáš to? Já teďka na Denču koukám. Okrajově jsem tam, každopádně myslím si, že tady to video dost pravděpodobně půjde na hlavní kanál, čímž bych chtěl zároveň pozdravit lidi na hlavním kanále, vy všichni, co tam ještě jste, jelikož tam poslední 2 měsíce skoro nic nevychází a všechno vychází na druhý kanál, tak bych vám rád řekl o tom, že mám i druhý kanál, pokud si myslíte, že jsem se na YouTube vysral, tak nevysral, akorát mně přijde, že se nic moc zajímavého neděje a ty drámy a se mi moc koukat nechtějí, takže se koukám na to, co mě zajímá, což je třeba tohle. Každopádně ještě jednou, abych to řekl už po 40. dneska, viděl jsem na tady to video velmi pozitivní ohlasy, mám o to vysoká očekávání. Fandím Denčinému Redemption arku. Jsem zvědav, co se z tohoto videa teďka dozvím. Uvidíme, schválně. Jsem opravdu vysoká očekávání. Ahoj všichni, mám zlomené 2 nehty a cítím se jako nepěkná slečna, takže dnes jsme tu od toho. Vy jste tu od toho, abyste poslouchali a koukali a já jsem tu od toho, abych si udělala make-up to feel a little bit better. Protože někdy prostě potřebuješ se sebou něco udělat, aby se cítila dobře a já to mám obzvlášť jako tak, že když hodně dlouho jsem doma a někam třeba jako nejdeme, nebo prostě nemám nějak jako příležitost vypadat a cítit se hezky, tak to potom na mě tak jako dolehne a začnu se cítit trošku jako hovno. A... Yeah, that's just how I feel right now. Takže bych se chtěla namalovat, chtěla bych si dát něco pěkného na sebe a chtěla bych se tady s váma dneska popovídat, protože jsem si říkala, že by bylo pěkné, kdybychom tady udělali takový... Jako real, opatrně tady s tím pyžámkem, nedoporučuji s ním vycházet ven, nedopadá to moc dobře, jak jsem tak slyšel. Ví jakoby menší life update, ale ne úplně bez... Nebo vlastně i life update, protože let's be real, jakože můj život je otočený vzhůru nohama a tentokrát jakoby tím dobrým směrem, že když jsem to říkala podle mě naposledy, tak to bylo v tom videu, kde jsem vám teda jakoby... Jinak když jsem koukal naposledy na něco, že se Sugar Danny nějak pořádně, tak to bylo to s tím Tadeášem Kubinku a já mám pocit, že jako z Tadeášový strany na to nebyla žádná reakce, ne? Jsem měl pocit, že ona jako udělala vyloženě obrovský call out, aby jí dali pokoj a od té doby já jsem o tom ani neslyšel, takže si myslím, že jako on se k tomu asi nějak ani nepostavil a opravdu jí asi pokoj dali očividně. Break down to, že jsem byla... Co to máš za hrníček? Miluj rodinu. Dobré, ne? Diagnostikovaná, vole, se 4 poruchama a tak. A že jsem na antidepresivech. A tohle je, teďka už je to v podstatě rok od toho, co jsem na antidepresivech a rok od toho, co se nějak jako léčím a strašně moc věcí se změnilo, i co se týče jakoby mého mentálního zdraví, protože bych řekla, že jsem na tom teďka jako úplně úžasně, výborně, nejlíp, co jsem jako byla podle mě za poslední roky. A taky... To je překvapivě pozitivní start videa, ty vole. Mám přítele. Which like, já si myslím, že pokud mě jako sledujete dlouho, tak je jasné, že to je tak nějak to, co já jsem vždycky chtěla, že jsem prostě chtěla mít lásku a chtěla jsem se cítit milovaná, protože si myslím, že já jsem člověk, který fakt jako má hodně lásky to give, jakože fakt, já jsem strašně milující člověk a snažím se fakt všem, koho doopravdy mám ráda a na kom mi záleží, tak tu lásku prostě ukazovat a přijde mi, že tak nějak jako celý svůj život jsem chtěla někoho, s kým budu ten život sdílet a here he is. Prostě, ono je to vtipné, protože já jsem, byl to květen, když jsem byla u Ládi Sinaje v podcastu a vlastně jsem tam říkala, že jako vztah jsem jako přestala nějak jako hledat. No, v tom podcastu řekla i jiný věci, které mě docela vytočily tehdy, že jo, ale věřím jí ten zbytek.
Věřím jí ten zbytek, protože ono hodně lidí řekne, že se podle toho nechovala, ale to neznamená, že něco takového nechtěla, že jo. Jakoby za mě to, co říká, uvěřitelný jako je. A čekám akorát, až se ten pravý objeví, nebo tak něco, že jakoby já jsem podle mě celý můj život jako hledala chlapa a prostě jo, chci mít lásku a chci být zamilovaná a prostě viděla jsem jakoby tu lásku, která tam nikdy nebyla i v lidech, kteří pro mě nikdy jakoby neměli a byli se mnou úplně jakoby z jiných důvodů a já jsem měla prostě pattern toho, že jsem si vybírala prostě chlapy, kteří pro mě nejsou dobří a kteří prostě mě nikam neposunou a kteří mě ideálně ani nechcou, jako akorát předstírají, že chcou, protože chcou a je to vtipné, že v podstatě to jsem řekla jako v květnu, že bych jako ten vztah chtěla, že jako to je furt něco, co chci, protože mám v podstatě jako všechno, ale nemám jakoby, nebo to jsem říkala loni v květnu, já nevím, v kterém z těch dvou podcastů jsem to jako řekla. Já si to upřímně nepamatuju ani z jednoho a to jsem oba viděl, takže vůbec nevím, kdy tady jsi to říkala. Vůbec nevím, kdy tady jsi to říkala. Ale ono jako, hele, moje paměť, no. Protože jsem u Láďi byla dvakrát, ale je vtipné, jak v podstatě jsem si fakt našla týpka. A ne leda jakého, můj přítel je ten nejúžasnější člověk na světě. A já ho každým dnem čím dál víc a víc miluju. A měla jsem z začátku nějak... Já jí hrozně přeju, aby tady to byla pravda, protože já jako klasicky parasocial pozorovatel toho vztahu. I když i přesto, že vůbec nejsem pozorovatel a vlastně vůbec nic o tom nevím, tak jsem slyšel jenom, že o ty okrajové věci, protože teďka prostě poslední dobou ty věci jdou opravdu mimo mě, jo? Není to, že to neřeším na streamu, já to vlastně neřeším vůbec a o většině těch věcí vůbec jako nevím a pokud mi to lidi nenapíšou na Instagramu, tak ke mně se to nikdy nedostane. Ale jako vím o tom jejich rozchodu, že jo? Jak tam potom kolautovala ty holky jednu po druhý, tak to mně přišlo takový jako vyloženě směšný, ale jinak jsem na něj moc špatný věci vlastně neslyšel, že jo, se dá říct. Jo, jediný, co jsme viděli, tak byly ty jejich společný holy, to jako bylo vtipný místama, ale jinak to bylo vlastně docela v pohodě. Nějaké svoje jako doubts, měla jsem nějaké obavy, to si myslím, že je úplně jako normální. Když začínáte s někým chodit a je to pro vás úplně cizí člověk, o kterém nic nevíte a najednou prostě jako jste ve vztahu, chápeš. A měla jsem možná i nějaké jakoby... Imo, když se eventuálně rozejdou, tak to bude zase shitstorm. No to je otázka, víš, že tam nemusí být ani problém v tom vztahu jako takovým, tam je největší problém v tom, že to je medializovaný vztah a už od začátku je medializovaný. Jo, ono by ten rozchod třeba byl docela v klidu, ale tím, že od začátku oni šerujou ty vlogy a blablabla, tak si myslím, že ještě dřív nebo později z toho ona bude litovat, protože to je prostě, já prostě věřím tomu, že to není dobrá cesta, víš, ať už by to byla její chyba, jeho chyba, kohokoliv chyba ve výsledku, když se rozejdou, tak to jsou věci, které mají být ideálně co nejvíc soukromí to jde, no jinak si myslím, že to automaticky je předurčený k tomu, že to shitstorm bude. Ale samozřejmě já jí přeju, aby to vydrželo. Nejistoty jako v těch prvních měsících, jako my furt jsme v prvních měsících, ale dokážu jako říct, že za tu dobu, co jsme spolu, tak jsme si vybudovali takový vztah, který je reálně všechno, co jsem kdy chtěla a I'm super happy. A I guess you could say, že mám vše, co jsem kdy chtěla. A prostě, jak se mám asi nemít dobře, když jako mám, co jsem vždycky chtěla. Right? Každopádně, já jsem někam zahodila čelenku, to je proto, proč jsem se jako zasekla a ještě si nezačala dělat make-up, protože jsem ji někam hodila a nevím kam. No, nemůžu najít čelenku, takže si dám sponeč. Každopádně, za tu dobu, co já streamuju, jsem jí takhle ještě mluvit neslyšel, jo? To je jako důležitý říct, že vlastně jakýkoliv story time s klukama byl, že si jí dostal kůčí, vole, do na pláži a já nevím, takovýhle věci, jo, prostě to jsou, nebo že jela do Portugalska vymrdat týpka, jo, to byly vždycky takové story timey a nikdy to nebylo takhle jako wholesome, takže už minimálně to, jakým stylem ona to prezentuje, je velký pokrok. A já úplně miluju do lidi. Já vím, že tohle to je jako mental health update, ale zároveň je to i get ready with me. A já úplně miluju tady tyhle ty make-upové sponečky a já je nosím i jako když jdu normálně prostě ven. A koupila jsem si je teďka i v bílé a myslím si, že bude vypadat úplně skvěle. Každopádně, mám mastné vlasy. Nemám úplně nejvíc fresh vlasy, ale víte co? Od toho jsou suché šampony. Já obecně jsem trošku jako train wreck teďka, protože mám ulomené nehty. To znamená, že gamblí. A dává
Na hajzlech. Have you ever done sober stream? Mě nenávidím, když se jako stane, ale občas se to stane. A stává se to hlavně jako z toho důvodu, že já mám úplně brutálně jako... Já než tě Sugar Danny call out za to, že oni šířím dezinfo, tak to byl vtip na Trainwreckse, panebože, teď mi došlo, abych to jako zdůraznil, protože většina lidí to nepochopila, tak... No, já ani nevím, jak bych to popsala, prostě strašně tvrdé spaní a vůbec nevím do prdele, co v noci jako dělám, protože se mi několikrát stalo, že jsem se vzbudila a brutálně mě bolely nechty, že úplně jako, jak kdybych boleli si celou nechty. Noc dělala tohle. Takhle se jako prostě zkoušela ohnout, což logicky bolí a pak jsem se jeden den vzbudila jako s ulomeným nechtem a ještě se mi ulomil tak jako do masa, takže to vypadá fakt jako nechutně a bolí to, nebo teď už to moc nebolí, už to trošku zahojilo a tenhle mi upadl. Byl David Lu? Ne. Úplně, ale já jsem si říkala, že pokusím se dneska jako předělat. Nemám nechtové lepidlo, mám jenom sekundové lepidlo, which is probably not the best option, but furt lepší než mít polámané nechty. La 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 la. Ježiš, já nemám ani mokrý beauty blender. To bylo to, co byl Káně, ta melodie. La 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 la. Wait till I get my money right. Ježiš, já nemám ani mokrý beauty blender. Já nejsem vůbec nachystaná. Každopádně, jak jsem řekla, během toho, co se budu malovat, tak bych s váma chtěla se tak nějak jako podívat na můj život v posledním roce. Teďka jsem si nedávno i říkala, že bych měla udělat takovéto video, nebo takovéto video, já nevím, jestli je to jakoby videový koncept, vím, že to dělá Billie Eilish. Každý ten jakoby rok po sobě, kde reaguje na jakoby to první, na ty stejné otázky, jako v tom prvním interview. A díváte se jakoby, jak se to mění za ty roky. A já jsem tak nějak furt, jako mi přišlo, že můj život se moc nemění, ale are you delusional? Jakože mně se furt něco děje a přijde mi, že od té doby, co jako jsem trošku ve stabilnějším místě v životě, tak už se toho naštěstí tolik jako neděje a můžu se konečně nějak jako soustředit na nějaký seberozvoj a já vím, že slovo... Co je za random zprávu? To jsem si myslel, že jsem na tom špatně, když se ve spánku svlékám, co to... Ten rozvoj zní hrozně jako multilevelově a něco, co by vám prostě řekli LR baddies, jo. Also, speaking of LR, já jsem úplně zapomněla na moji prostě celou kariéru v LR a že it was ever a thing. Ale teď jsem si vzpomněla na to, že si chci objednat prostě aloe vera siveru na růst vlasů, protože short hair is fun, short hair is really pretty, I like it, short, ale moje vision je ta, že bych si je chtěla fakt nechat prostě narůst a tím mám zase prostě dlouhé, velké a můžu si dělat také větší waves a můžu vypadat jako Ariel. That's literally what I'm aiming for. Zase mi to dává bílej obličej proti zbytku těla, já si myslím, že na ní svítí nějaký ring light tady ze strany, takže... Změnilo od minulého roku. Tak, furt jsem na antidepresivech. Přijde mi, že bych potřebovala zvýšit dávku upřímně. A to hlavně jako... z toho důvodu, že začal podzim. Já podzim hrozně jako mám ráda na jednu stranu, ale na druhou stranu ho vlastně ráda nemám, protože nejsem asi jediná, co jakoby na podzim trpí podzimní depkou. Až na to, že já jakoby mám diagnostikovanou depresi, takže to není jakože depka, ale jako deprese. A přijde mi, že od té doby, co začal podzim, takže jsem, že se mi jakoby zase trošku zhoršilo jakoby moje každodenní fungování a moje každodenní jakoby nálada, nebo ne nálada, ale prostě celkově nějak jako nastavení. Nevím, na mě třeba podzim nějak nefunguje a nikdy jsem to tak asi ani neměl. Nevnímám moc podzim jako nějak extra negativně, ale slýchám to často, ale nevím. Jako, víš co, musíš dospět a uvědomit si, že celý rok stojí za hovno, nejenom podzim. Mého mozku, protože já miluju podzim, víte proč? Protože je jo, to je stejný jako lidi, co nesnáší pondělí. Ne, dostaneš se do fáze, když si uvědomíš, že celý týden stojí za nejenom pondělí. Tma, protože je zataženo, protože nesvítí sluníčko a protože se můžu prostě zavřít v pokoji ve tmě a být tak celý den a necítím se guilty, když ležím v posteli, protože je vlastně tma a je vlastně hnusně, takže jakoby to k sobě... To je for real diagnoza a já nespochybnuju, jestli to je real nebo není real, já tady to s tím podzemem slyším často, ale říkám, že na mě to asi takhle nepůsobí, no. Tak nějak patří, ale that's exactly the thing, že já v tom mám prostě ten komfort toho, že jakoby není světlo. A není slunce a já jako obecně nevím. Mám být rád, že jsem nikdy neměl depku. Hele, já si myslím, že tady ty věci obecně jako psychické problémy jsou věc, která je extrémně těžce a nebo až nepochopitelná pro lidi, kteří s tím neměli problém. Jo, myslím si, že
prostě tam ty můžeš být rád, můžeš cokoliv, ale prostě ty nejsi schopnej ty lidi, kteří o tom mluví, pochopit, dokud se do té fáze nedostaneš taky. Prostě do té doby můžeš být maximálně empatický, ale pochopit to podle mě prostě nejsi schopnej. Já mám ráda moc jako slunce a světlo a radši mám tmu, takže jasně, že jakoby je pro mě podzim úplně super, ale vlastně není, protože jsem furt zavřená ve tmě, nemám mary žádný vitamin ze slunka a jsem zavřená prostě v kopce a nechci se mi zároveň nikam chodit, protože venku je zima, takže jsem zalezená přes podzim doma a nežiju vůbec nějaký sociální život. Ale naštěstí mám jako přítele, s kterým jako chodíme ven a i když prostě se mi nechce, tak naplánujeme nějakou prostě procházku nebo někam zajdeme a uděláme si ty dny jako hezčí, ale prostě začal jsem si zase na sobě všímat, že se prostě probouzím úplně jako s nechutí a automaticky jakoby tím, že se mi vůbec nechce existovat. A ke každé věci se prostě musím tak nějak jako hrozně dokopat a fakt musím mít jako strašně silnou vůli, což já prostě mám fakt slabou vůli, jakože já nemám vůli, já prostě nemám vůli, jako upřímně přestala jsem. To byla docela dost jako dobré rozhodnutí a tam jako mám pevnou vůli, protože už jako několik měsíců jsem absolutně jako clean od tvrdých, což je úplně super a já se úplně nenávidím za to, že to jako byla nějaká moje éra do. Takže jsem si myslela, že je to v pořádku a úplně jako nad sebou, když se na to vzpomenu, tak strašně cringuju, jakože fakt se cítím úplně trapně za sebe, prostě Deniso, proč co jsi to dělala, chápeš, úplně a je to crazy, že jako to byla moje realita ještě pár měsíců zpátky, jakože prostě víš co, a teď jsem úplně jako docela silná sebereflexe už prvních 10 minutách, já jsem zvědav, mám velmi vysoká očekávání, tady to je super, travička je furt OK, jo, tak tý myslím, že se nevzdá, ale tady to velmi dobrý, velmi dobrý. Hey, you were so embarrassing, ale dneska tady nechci úplně mluvit o. A to se tím ještě chlubila tehda. Hele, mně tady to přijde jako celkově, pro mě to byl hrozný, já nevím, jak to mám nazvat, nechci říct kulturní šok, to zní divně, ale já jsem byl fakt překvapený z toho, jak třeba v Praze je tady to fakt normalizovaný. Já neřeším to, ať si každý vole bere, co chce, dělá si, co chce, mě to je jedno, ale třeba tady prostě v mém okolí tady to bylo jako absolutně no go, jo, a já říkám, podle mě, to je asi tím, že jsem prostě z vesnice, nebo dejme tomu z malého města, tak tam tady to jako nefungovalo, ale v moment, co jsem se začal jako celkově, jak jsem jako byl v tom kontaktu s lidma, který tady to jako běžně žijou nebo třeba se pohybují v tom okolí, tak jsem zjistil, jak vlastně normalizovaný to v té Praze je. A já jsem z toho byl hrozně, nechci říct asi v šoku, ale hrozně překvapený. Jo, protože těm lidem to vyloženě přijde i jako poměrně cool, což mě třeba nikdy nepřipadalo, ale je to zajímavý. To není Praha, to je každý větší město. Tak víš co, já jsem teďka ve větším městě svým způsobem, ale já jsem furt doma, takže já tady to asi nikdy na jako vlastní kůži nepoznám, ale asi to je prostě normální, no, ale jsem rád, že jsem tady v tom prostředí nebyl. Já jsem byl vždycky jako nerdíček, no, takže jako je number one věc, která ti prostě ovlivňuje mentální zdraví a já nevím, co jsem si myslela. Já nevím, co jsem si myslela, ale to je přesně to, že jakoby, když máš nějakou osobnostní celý poruchu. Život jsem v Praze a nikdy jsem se s tímhle nesetkala, ani lidi v mém okolí nic nebrali, tak ono to může být vyloženě jako nějaký sociální okruh z toho města. Já bych to spíš řekl, že tam máš mnohem větší šance na to, že se do těch okruhů dostaneš, než že bych se snažil naznačit, že všichni v Praze to neříkám, ale prostě máš větší šanci na to tam ty lidi potkat, bych řekl, takhle no. Já konkrétně mám hraniční poruchu osobnosti, tak máš prostě tendence k takovým věcím utíkat a máš tendence je prostě vyhledávat, protože je to prostě útěk z reality, protože jakoby najednou na tom cítíš jiné věci a prostě funguješ trošku jako jinak a nemáš prostě jakoby zabrany a to se mi na tom asi upřímně prostě líbilo, taky se mi líbilo to, že to dělají všichni okolo mě, doslova úplně všichni moji kamarádi prostě. A let's just say, že už nejsem kamarádka ani s jedním z těch kamarádů. A upřímně, 100 times better. 100 times better. Já jsem si prostě vždycky myslela, že jako chytnout se špatné party je prostě věc, co říkají jako rodiče. Ale může se ti to stát i ve 20 letech a můžeš prostě udělat hodně špatných rozhodnutí. Samozřejmě jsem dospěla, za všechny rozhodnutí si můžu jakoby sama, ale troufnu si říct, že kdybych nebyla. Ano, to je takový aware moment, když ti dojde, že všechny tady ty otravný keci, co rodiče říkají, tak ty vole, ono na tom opravdu něco kurva je, vole, většina těch věcí, co jsem prostě poslouchal a vždycky mě to sralo to poslouchat furt dokola, ono na tom kurva něco bylo, ty vole. Součástí té party, jaké jsem byla, tak minimálně do těch
jakoby nespadnu. Já neříkám, že jsem někdy měla nějaký vyloženě problém, nemyslím si, že jsem někdy měla nějaký jako fakt problém s jsem jako věděla, kdy stop a kdy ne, ale nemusela jsem je dělat vůbec, víš co, a nemusela jsem je dělat tak často, jako nemusela jsem prostě p***at celé noci a hrát u toho fotorulet prostě s dalšíma lidma prostě. Fotorulet, co to je? No takže jakoby overall se mám dobře, kromě antidepresiv jsem taky na antipsychotikách a za ty jsem úplně nejvděčnější, protože ty mi úplně vyply takové ty constant myšlenky v hlavě, které tam prostě nechceš mít, protože já jsem byla fakt jakože hodně paranoidní, jako už prostě od malička jsem byla paranoidní. Jo, rulet, ne jakoby fotorulet. Aha, já jsem spozornil kvůli té ruletě, no tak nic. Stárnula, tím to bylo horší a potom, když jsem začala, tak to samozřejmě bylo ještě horší. A přijde mi, že od té doby jsem na antipsychotikách a možná co ne. Ale jakoby já jsem byla, to je ta věc, že jakoby hodně věcí byly určitě způsobené i těma druhými, ale zase hodně věcí jsem měla i předtím, nejsem někdy. Každopádně mi přijde, že nejsem už vůbec jako paranoidní a vůbec neoverthinkuju. Jakože já bych doslova overthinkovala úplně každé moje rozhodnutí, každý můj pohyb, každé moje slovo, úplně prostě and that's funny, huh? Vzhledem k tomu, kolik sraček jsem taky řekla za celou moji kariéru. Ale prostě já jsem fakt hrozně overthinkovala a úplně by mě moje myšlenky jako závidím, úplně zabíjely a fakt bych nejradši několikrát si mozek. Tak díky antipsychotikům, tak tady tyhle ty jakoby myšlenky a tady tyhle ty constant loops, které se furt prostě opakujou, tak ty přestaly. Jak jsem řekla, přestala jsem se bavit. V uvozovkách kariéru. Čet, chápu, že jste jako zaujatý, ale ona to kariéra jako je, jo. Ono je jako svým způsobem, to je neuvěřitelný skill, naprosto neironicky. Neuvěřitelný skill mít okolo sebe tolik kauz za ty roky. I ještě přesto, jak v podstatě mladá je a v jak útlým věku do ní lidi se trefovali, jako pořád fungovat po takové době, mně přijde jako opravdu crazy skill. Opravdu neironicky, jo? A to vůbec nespochybuju teďka ty píčoviny, co mě u ní strali a tak dále. Jako pořád být schopný jako se držet i přes to všechno, co se okolo ní točilo, všechny ty průsery, co měla a tak dále, to jako, to je hustý, no. Úplně se všema lidma, s kterýma jsem se tak nějak jako bavila a jsem za to velice ráda, protože ti lidi mi nepřinesli do života reálně vůbec nic dobrého a jak jsem řekla, občas se ti prostě stane, že se chytneš špatné party a necháš se svést na tu špatnou stranu. Takže v podstatě jediný, s kým tak nějak udržuju jako tvoje nejoblíbenější sugar daddy kontroverze, 100% Gábina v Paříži. Tam nic není ani blízko. To prostě, to je za mě doteď nejoblíbenější kauza za celou dobu, co streamuju. Já to miluju prostě, to já se už cípal z toho. Opravdu to je zdaleka nejvtipnější věc, na kterou jsem kdy koukal. Jako na jednu stranu mi bylo líto, jo, protože chápu, že ten stres a tady ty věci jako od lidí jako asi byl příjemný, ale bylo to, ty okolnosti byly prostě vtipný, když se jako na nějakým vole Instagram live nebo kde to bylo, se to vysvětlovalo, no. Bizar, bizar. To byl tvůj reakční canon event, byl, no. Tam jsem dal první nějaký rekord v divácích, si pamatuju. Jsem měl average v té době třeba 600-700 lidí a když jsem na to koukal, tak tady bylo 2500 lidí. To bylo, fuha, to byla cinkanice tyhle tehdy. Kontakt jsou samozřejmě moji kamarádi, které jsem měl už předtím, Denča a Milan. A to se furt někdo ptá, jakože se bavíme, jako jasně, že se bavíme, jakože nothing happened. They're amazing people, they're not bad people, okay? They're not people who gonna go expose you and shit. Ale jsou prostě v Londýně a já jsem tak nějak jako přes stala cestovat. Od té doby, co jsem právě jakoby měla depresi, začala se s ní léčit, protože jsem jakoby v tom cestování částečně jakoby taky viděla nějaký únik a vždycky na těch jako dovolených jsem se hrozně utrhla a byla jsem hrozně promiskuitní a prostě já fakt se cítím upřímně embarrassed za tady tuhletu jako verzi mě. Kor, když jsem věděla, že jakoby celé, co jsem doopravdy chtěla, byla láska a hledala jsem to prostě. Kámo, já jsem v životě jsem nečekal, že uvidím takovýhle video. V životě jsem nečekal, že uvidím takovýhle video. Opravdu, jak to tady někdo psal, sebereflexy Sugar Danny před GTA 6, to je neuvěřitelné. Prostě v one night stands a doufala jsem, že ten chlap se do mě zamiluje, protože mám úplně nejlepší kundičku na světě. Takže s Denčou a Milanem jsem pořád kamarádka, teďka jsme se viděli právě se všema v létě a poletíme do Londýna nejspíš v prosinci a potom Denča přiletí na Vánoce. Bavím se Simiš, já upřímně nechápu ten Simiš hate, Simiš je reálně nejúžasnější člověk, kterého jsem kdy potkala a díky ní jsem reálně poznala takové to pravé holčičí kamarádství prostě a ne takové ty kamošky, co prostě tě budou pomlouvat a budou si s tebe dělat prdel a
a budou se modlit za tvůj downfall, jakože já nemám ráda takové, když někdo jako říká, já si nerada bavím s holkama, já jsem jako one of the boys. I hate that shit too, okay? Ale upřímně, já ano, to teďka byla ta, jak se jmenuje, vole, z Love Islandu, už jsem zapomněl na ty jména, kurva, moje paměť. Teď jsem viděl, jak si lidi dělali prdel z toho rozhovoru jejího. Tereza, že jo, jak řekla, že si rozumí víc s klukama, což jako, já jí to věřím do jistý míry, to je jako ne to, ale to, jak to explicitně zvidíš na začátku, no. Se vždycky bavila s klukama anebo s gayma a neměla jsem holčičí kamarádky, protože všechny holčičí kamarádky, které jsem kdy měla, tak mě pojebali. Buď mi chtěli vzít chlapa, nebo mě pojebali o peníze. Chtěli nebo... vzít chlapa, to je ten případ z té Paříže, že jo? To je případ z té Paříže, že? Něco, prostě vždycky mě nějaká kunda pojebala. Takže... so happy to say, že Simona je fakt úplně jako, ona je tak strašně pure člověk a proto já nechápu prostě, proč se na ní vždycky objeví nějaké jako hnusné komentáře, ale možná to je tím, že prostě vy ji neznáte mýma očima a mým srdcem, protože fakt she helped me so much on my life journey a jsem strašně ráda, že ji mám v životě a doufám, že je to to kamarádství, které fakt bude trvat celý život, protože cute. Nechci být bez ní. Jsem strašně ráda, že prostě se nám ty cesty tak jako propletly a že to všechno vlastně bylo tak, jak to mělo být. A jsem za to fakt vděčná, takže doufám, že tady tohoto přátelství vydrží. Jestli ne, tak já se jdu neutrálně, protože jako já si nedokážu představit nějakou tyhle věci nemůžeš říkat Denny vzhledem ke svému mentálnímu stavu a o tom, jak tady mluví o depresích a tak dále. Kde jako já a Simona bychom se měli rozhádat tak, že bychom se už jako nekamarádili, protože mi přijde, že jsme obě dost jako emočně vyspěli na to, aby jsme si o čemkoliv, co nás jako sere, tak si prostě popovídali úplně normálně. A další věc, co se teda změnila, je teda to, že mám chlapa. A mě se hodně často jako ptáte, jak to vnímám jako člověk, kdo je jakoby mentally ill a kdo má hraniční poruchu osobnosti a kdo má problémy s, jako, se strachem z opuštění a má prostě attachment issue. Simona může být fajn, nevím, mě nepřijde sympatická, přes mýho hlediska je taková moc cynická a arrogantní. A to třeba mě je sympatický, to mě nevadí. Já jako, mě nevadí cynický lidi a já si myslím, že ty věci, které jsou jako tam, víš co, tady z toho máš hrozně, hrozně ten jako pohled ze sociálních sítí, jo, ona Denisa to určitě nehodnotí z pohledu toho, jak se chová na videích nebo na Instagramu, ale z toho, jak se chová v tom soukromém životě, jo, takže hele, nechci být naivní a říkat, že jí věřím v jejich úsudcích, jo, protože prostě Denisy životní úsudky jsou různý. Každopádně z toho, co jsem zatím slyšel za těch 15 minut, jsem byl velmi překvapený. Velmi překvapený, takže doufám, že ten úsudek je správný a že není delusional, jako vždycky byla ohledně všech lidí, se kterýma se bavila, takže... a daddy issues a všechny tady tyhle ty věci. A jak vlastně vnímám jako healthy vztah? A jak tomu řeknu to, že... to reálně někdy jako mi nepřijde vůbec reálné. Že prostě někdy jako fakt se nad tím zamyslím a jsem úplně jako, že to není možné. Má furt stejně vymeteno jako vždy. Já u mě přijde, že jako lidi na internetu jsou hrozně, hrozně tady v tom jako, jak to mám říct, nekompromisní, jo? Jako opravdu to je stejný jak na Twitteru, vždycky když je nějaká kauza, ty máš prostě lidi, který můžou udělat plno fakt jako špatných životních rozhodnutí, ale neznamená to, že do konce života jsou prostě odsouzený. Jo? Já říkám, tam byly, pro mě tam byly velmi jako věci, které mě osobně srali fakt extrémně, což bylo, že jo, to těhotenství, to už jsem říkal milionkrát, a i přesto já jsem jako velmi otevřený tomu, jestli prostě bude mít nějakou sebereflexi a uvědomí si ty věci a tak dále, já s ní jako reálně nemám problém tady v tom. Ale já jsem až moc peaceful tady v tom. Jo, já prostě, já to vidím vyloženě jako I have no enemies. Jsem spíš smízlivý než to. Takže ty prostě věříš ty lidi? Jo, věřím. Věřím, protože si myslím, že nějaký f*** tě nedefinuje, vole, po zbytek života, když uděláš nějakou jakou píčovinu a to, že ona jich udělala milion. A věřím tomu, že každý z těch lidí má prostě prostor na to, v následujících letech, měsících, nevím, být jako lepší člověk, než byl. Jo, jako by v tom případě, kdyby si jim ten prostor nedal, tak prostě můžou rovnou umřít, víš co? Jako, co jiného jim zbývá, než prostě umřít? Co jako budou dělat zbytek života, takže... Pebrč, na! Já si nemůžu zkazit make-up, ale...
Yeah. Ne, nebreč, nebreč, kundo, nebreč. Tohle je dobrá věc, ne špatná věc, nebreč. I just set my foundation. Nemůžu brečet. Ale přijde mi to někdy prostě jako fakt absolutně nereálné a nevěřím tomu, že mám nejenom vztah, ale tak úžasný a prostě, že mám tak milujícího přítele, protože ne, on je prostě tak strašně ne, jestli se teďka celé rozmažu a budu to muset dělat znovu. Můj přítel je prostě strašně starostlivý člověk a strašně milující, prostě každý den mi to dává najevo. Nemusím se prostě na nic ptát, prostě nemusím to overthinkovat, nemusím se ničeho bát, já nemám vůbec problém s nějakou jako žárlivostí, protože mi žádný důvod, já jsem byla strašně jako žárlivá, hrozně podezřívavá a vždycky jsem koukala, vole, prostě týpkům na to, kdo je sleduje na Instagramu a komu lajkujou fotky, jakože úplně chronicky. Jakože fakt, já když si uvědomím, co všechno jsem udělala kvůli týpkům, kteří mi měli úplně to je úplně neskutečné. Já jsem jako, to v píči slyšel. Já jsem to v píči slyšel, nebylo to mutnutý, bylo to jenom hodně slumený, slyšel jsem tam to slovo, slyšel jsem to. A to je insane, jakože to je fakt úplně insane. And to think, že teďka jsem tak strašně jako lucky za to, jakého mám týpka doma prostě, protože on jako mi nikdy nedává žádný důvod k jakýmkoliv obavám. Bojím se toho, že mě někdy podvede? Absolutně ne. Absolutně z toho nebojím, protože vím, že to je prostě muž, co si váží ženy. Že prostě let's just say, že jeho rodiče ho prostě vychovali k tomu, si prostě vážit ženy. Možná je to tím, že má reálně dvě sestry a vyrůstal prostě s něma. Ale prostě... Já tady v tom hrozně... Hele, takhle, já jí to hrozně přeju. Já hlavně doufám v to, že pokud se to opravdu někde dojebe a oni se rozejdou, takže zůstane u tady z té stejné mentality a neotočí o 180, do něj totálně začne mrdat. Jo, hrozně bych jim přál, aby v moment, co se rozejdou, tak o tom bude mluvit takhle hezky, jak o tom mluví teď. Prostě reálně se ke mně chová, jak, and this is gonna sound so cliché, ale fakt jak k princezně, bro. Jako pro mě je věrnost a důvěra a lojalita prostě to hlavní ve vztahu, jakože když tam není to, tak není ani důvod, jako mít ten vztah. Ale ještě k tomu je prostě hrozně, víte, jak bych to shrnula, že ze mě prostě udělal jeho číslo jedna prioritu a já jsem vždycky ze všech dělala svoji číslo jedna prioritu, vždycky jsem byla jako, musím se ujistit, že on se má dobře předtím, než se budu mít já dobře, ale tak to nemáš dělat pro lidi, co za to prostě nestojí. A on ze mě udělal jeho první prioritu a poprvé v životě to je reálně to, že si mě někdo vybral, že ze všech lidí, které bys mohl mít, jsi vybral prostě mě a chceš být se mnou, protože mě miluješ pro to, jaká jsem. A já jako ze začátku jsem jako měla obavy třeba ohledně toho, jak bude vnímat jako moje mentální problémy, protože ačkoliv jsem teďka fakt hodně stabilní a myslím si, že Junus poznal jako tu nejzahojenější verzi mě, tak furt mám nějaké problémy. Mám jako problémy se vstekem, už nemývám takové výbuchy vsteku, jaké jsem mývala, ale fakt prostě jakákoliv maličkost, která prostě mě nějak triggerne, tak dokážu fakt prostě vyraplit a dokážu někdy říct prostě věci, které tak nemyslím a dokážu být někdy jako nemilá, ale myslím si, že to, jak on k tomu přistupuje a to, jak se ke mně chová. Já tady vidím, co tady píšete. Čili já vám hrozně přeju, abyste někdy za svůj život se cítili tak, jak se pravděpodobně cítí ona teď, tak šťastně. Třeba byste potom byli empatičtější předtím, než napíšete takový mrtky, co tady píšete, kurva. Jako opravdu za některý z vás já se stydím, ty vole. Já neříkám, že jí všichni musíte teďka říkat, jak se změnila, je úžasná, ale kurva, ty vole, aspoň základní empatie, než napíšete úplnou sračku, to by fakt neuškodilo, jako. Chová je úplně výborné a prostě poskytuje mi veškerou jako tu podporu, jakou já potřebuju, takže ani vlastně ve finále nějakých jako mentálních problémů jako nezažívám je teďka moc, protože on na to reaguje tak, že jako se dokážu vždycky jako sklinit a vlastně mi dojde, že jako hej, není potřeba se takhle chovat, není to potřeba, prostě je to v pohodě a každý problém, na který narazíme, tak ho prostě vyřešíme, to není tak, že se naskytne problém a my utečeme, což strašně moc lidí dělá, ale my to prostě vykomunikujeme,
probereme to, dohodneme se na řešení a jedeme dál a prostě vím, že on chce, aby to fungovalo, já chci, aby to fungovalo a víme, že spolu prostě chceme být a plánujeme nějakou budoucnost a pracujeme na tom, abychom ji měli. And it feels so nice. Já se teď musím chviličku uklidnit. Cute, ty vole, to je hodně velký nezvyk, slyšet tady z toho vodní. Hodně velký nezvyk. Crazy, no, tak to já jí to přeju, aby to vydrželo. Já říkám, jako mě, ty situace, co jsem viděl předtím, připadaly fakt jako směšný. Znova zmíním to, jak napsal na story, že se rozešli a začali mu psát ty holky a tak dále, tak to jsem se jako tomu vysmál, ale ty vole, jestli není úplně delusional a tady ty věci, co říká, jsou opravdu jako, je to jako opravdu pravda, tak jako to jí přeju. Jako víš co, ona udělala chyby, ale zaslouží si to, aby byla nějak šťastná v životě, což je hezký. Se mi fakt neroztyče ten make-up. Víte, co jsem nikdy nechápala? Já jsem nikdy nechápala, když jakoby na svatbách ti lidi, když si jakoby říkají ty svoje vows, tak jsem nikdy nechápala, proč prostě říkají... Wow myslí jako wow jako s normálním V, nebo wow jako wow? Wow myslí jako s normálním V, jako sliby, jo. Today I'm marrying my best friend. A já jsem vždycky byla jako, ne vole, bereš si svého chlapa, ne nejlepšího kamaráda, what are you talking about? A let me just tell you, že I know what it's like mít svého chlapa jako svého nejlepšího kamaráda, protože on je reálně můj nejlepší kamarád. Já miluju s ním trávit čas. Měli jsme takové jakoby rocky období, že já jsem potřebovala jakoby vlastní prostor a bylo to jakoby čas, že spíš jako ze začátku, když jsem se ještě nebyla úplně jakoby jistá, ale čím díl jsme spolu, tak tím víc já ho prostě miluju a víc s ním ráda prostě trávím čas, protože my spolu prostě gosipujeme, my spolu prostě vtipkujeme, my spolu kamínkujeme, bro. What do you mean? Kamínkujeme? Že sexy chlap si se mnou chce kamínkovat? Co to je kamínkovat? Co to je? To je cute, to mě taky bavilo. Či jak to funguje? Aha. A to vypadá jako hrozně jako zručně náročný. To bych asi nezvládl. Na to bych neměl trpělivost. To je křivý jak hřiby. Ty pič, no tak. Okej, já si zůstanu u lega, tady si to bych nezvládl. Ty vole, jak vidím, jak to po jednom posouvá, no tak to já bych to rozkopal, to bych asi nezvládl, teda se přiznám. Mně stačilo u lega, když jsem zjistil, že jsem se špatně podíval na stranu a musel jsem 30 minut přestavovat ty vole nějaký křídlo nebo něco, úplně jsem mu toho ztrácel nervy, tak to vůbec toto. Ne. Po jednom nějaký placičky, ne, to bych asi dal. Ale jinak mě to přijde cute, to je hezký. U toho lega, co nestavíš, ale já ho nestavím kvůli tomu, že... No, hele, včera jsem napsal panu makléři, protože jakoby já jsem tady měl bejt, tady v tom bytě, do konce prosince jsem měl jako smlouvu. A minulej rok, já jsem tady bydlel měsíc, že jo, a on se mi ozval už někde v říjnu. Dobrý den, za chvíli vám končí smlouva, budete chtít prodloužit. A říkám, kurva vole, já tady bydlím tyhle 3 týdny, můžeš tě vystěhovat, ty vole. Mu píšu, já se obávám, že došlo k nedorozumění, já mám smlouvu do konce roku 2024, on mi psal. A omlouvám se, spletl jsem se, v pořádku, že jo. A teď mi nikdo nenapsal, tak jsem si říkal, ty vole, oni mi určitě chtějí vyhodit, já tady určitě ruším sousedy. Tak jsem mu psal včera, ne, dneska v noci, v 2 ráno, že jako dobrý den, že bych se chtěl zeptat, jestli se mnou počítá jako na prodloužení smlouvy, nebo mám počítat s tím, že ne. A on mi napsal, dobrý den, pane Bajrich,
velmi cením vaší proaktivitu. A já říkám, chlape, ty mě vůbec neznáš. To je první člověk, který mu jsem napsal včas. Říkám, to žádná proaktivita není. A on říkal, mluvil jsem s majitelem a byl by víc než nadšen vám smlouvu prodloužit. A říkám, nice, výborně, ještě mě nestěhujou, let's go. Takže teďka, jestli to slyší můj pan soused, moc se omlouvám panu sousedovi. Ještě chvíli mě musí přetrpět, omlouvám se, ok? Jestli je náhodou na streamu, omlouvám se. Sousedi W žádný sničové, vůbec. On mi to říkal minule, že jo, že jakoby na mě si stěžovali jednou, protože se na mě nedozvonili, protože jak jsem slyšel zvonek, tak já jsem vyschýzoval a já jsem se hrozně bál, kdo to je, že jsem neotevřel, že jo. Takže oni museli kontaktovat správce baráku, aby jakoby nějak se jim povedlo se mnou mluvit, protože já jsem prostě odmítal otevřít, jo. Takže potom, když už jsem s nima mluvil, tak úplně zlatý byli, jako oba. Já opravdu, vzhledem k tomu, jak já tady řvu v noci, já můžu být rád, jaký mám sousedy. Fakt, já můžu být jedině vděčnej, protože si myslím, že jinak bych tady měl fakt jako problémy. A proč zvonil? No, aby mi řekl, abych držel hubu. Oni to teda řekli hodně slušně, ale jako pochopil jsem, co tím jako mysleli, no. A potom spolu půjdeme do postele a potom se pomazíme s kočičkou a další ráno se spolu zbudíme a to další taky a to další taky. Ha? Vyhodil si už Marka, jo, byl celý plesnivej. He's not running away, chápeš? A prostě děláme spolu reálně úplně všechno. Já vím, že to není jako zdravé dělat úplně všechno se svým partnerem, ale jakby máme i čas, kdy jsme jako od sebe, když... No, ponorka, jo. On je třeba ve škole, nebo v práci, nebo se učí, nebo jde do knihovny, nebo jde do posilovny, nebo když já jdu se Simonou někam ven, nebo když jsme se Simonou, tak jakoby nejsme jako furt spolu, ale upřímně, ten týpek, i když do posilovny, tak já jsem jako no, I want you at home, protože prostě je to úplně jako komfort člověk a děláme spolu prostě úplně všechno, jdeme spolu na poštu, jdeme spolu do actionu, kamínkujeme se spolu, stavíme Lego, dekorujeme byt, uklízíme, vaříme, koukáme se na filmy, prostě it's so fun. A reálně není člověk lepší pro mě než on. Čím víc ho znám, tak tím víc mi připadá jako úplně mužská verze mě. Jakože fakt někdy, co on řekne, to je tak strašně vtipné, že já jsem jako to by se řekla jedině ty. Tyhle lidi, já mám hroznou chuť na pumpkin spice, tak já se musím stihnout jako namalovat, než zavřou. Nebo já mám vlastně kredity na Voltu, takže si to můžu... Správně, kredity na Voltu. Objednat. Já mám sice Starbucks reálně 40 metrů od baráku, ale... Real, ale to bych ho musel platit. Řekni to. I'm doing my makeup. I can't go out. Máš říct, že bys ho musel platit, já. I'm sick. Kde pak to máte? Ice pumpkin spa. Pumpkin? Hej, já nevím, co se mi prostě stalo, ale já jsem prostě omylem začal... Kde je náš Volt? Já nevím, ty vole, já mám zase hlad. A jako já už nechci jíst, ty vole. Šla místo pumpkin říkat pumpkin a vždycky, když jdu do Starbucks... Mix párečku, dál bych mix párečku, no jo. Tak jsou tak omylem, řeknu Ice 20 pumpkin a cítím... A já jsem to dneska fakt moc jako nesněd na moji obranu, okay? Na moji obranu. Já jsem měl jako oběd spíš jako sváčů a pak až večeři. Večeři jsem neměl malou, okay? Měl jsem Swiskinga, přiznám se, měl jsem Swiskinga dneska. Ale k obědu jsem to moc neměl a k snídani taky ne, okay? Jako přemýšlím nad tím, ty vole, přemýšlím nad tím. A dokonce jako ten mekáč mi udělal blbě jenom na půl hodiny a pak už to bylo dobrý, ty vole. Se jak demen, co neumí anglicky prostě, ale je to pumpkin. Nekecej, kdybych kecal. Ne pumpkin. No každopádně myslím si, že bychom se mohli pobavit jako o mých nadcházejících plánech, protože ty jsou zajímavé a chci si s váma o tom popovídat. Příští týden si myslím, že už to je, protože ano, příští týden. Tak příští týden s přítelem letíme do Istanbulu. Jo, Turecko, a já to jsem slyšel. Nemůžu dočkat, protože já úplně miluju Istanbul. Byla jsem v Istanbulu sama reálně 5krát a je to fakt jako jedno z mých nejoblíbenějších měst, jakože upřímně, kdybyste mi teďka řekli, ať si vyberu, kam jako bych chtěl letět, tak bych řekla Istanbul. O to je reálně prostě vtipnější, že mám přítele přímo z Istanbulu. Prostě
Ha? Jakože, ha? A upřímně, co přišlo jako on the table, byla otázka, jestli se nepřestěhujeme na pár let do Istanbulu. A přišla ta otázka ode mě, protože já upřímně, když jsem teďka naposledy byla s Milanem v Istanbulu, tak jsem byla jakože, hej, já se sem chci přestěhovat. Aspoň jako na chvilku prostě, jako třeba aspoň na rok, na půl roku. Protože... Dobré. Istanbul je tak strašně krásné město, já úplně miluju tu architekturu, miluju prostě, já milu mešity, bro, já nejsem muslim, okej. Okay. Some of you be asking me, jestli jako konvertuju do islámu kvůli přítelovi, tak ne, nekonvertuju, nikdy v životě. Also můj přítel jakoby není nějaký mega jako věřící muslim, protože není jako z rodiny, která by... Jako islám nějak přehnaně uznávala, že jakoby se drží nějakých jakoby základních... Amo, já jsem zase udělal tu chybu, ty vole. Četl jsem si na Twitteru komentáře ohledně té adpokalypsy kvůli Palestině a Izraeli a prostě všechny tady ty věci. A tam byla prostě konverzace o islámu a já říkám, no tak to si počtu, ty píčo, to byl zážitek, ty vole, opravdu jako číst komentáře muslimů, který se hádají s křesťanama a do těch tam píčou ateisti, to já jsem chcel, to opravdu, to jsem se, výjimečně jsem se jako pobavil na Twitteru, opravdu jsem se jako zasmál, to bylo fakt dobrý, ty vole. Morálních věcí, za které jako islám stojí, ale není to jako člověk, co bych chtěl, abych nosila hijab a chtěla, abych jako kvůli němu konvertovala. Tak na to se mě hodně ptáte, ale já milu mešity. Prostě čistě z estetického hlediska a oni tam mají prostě všude a mají tam prostě krásné vysoké budovy, takhle trošku podobné jakoby architektonicky, jak jako v Praze, prostě tady tyhle ty velké prostě dveře, byty, okna, vysoké budovy, balkony, terasy, všude tam jsou kočičky, je to tam levné. Jakože jiná věc, co mě fakt seré, jsou prostě taxikáři, kteří prostě se vás snaží jako prostě ojebat. Ale naprosto si dokážu jako představit, že bychom si tam našli nějakou jako... Já bych jako chtěla bydlet v tady tomhletom jako starším bytě, protože to mě prostě jako baví, ale jsem jako otevřená tomu být třeba v nějaké jako prostě hezké rezidenci, kde máte prostě bazén, fitko a něco takového, jakože... Nevím, jestli se to někdy stane, ok? Jako neříkám, že se fakt... Mně to přijde tady z toho jako nadšení pro stěhování, něco podobného jako tehdy chtěla do té Paříže, nebo kde to bylo. Moc nechápu jako důvod k tomu to dělat, ale jako, víš co, to nemusí být asi racionální důvod, ale moc tomu nerozumím, prostě nevidím jako, nevidím důvody, proč bych šel do Istanbulu, jako co tam budeš dělat, kurva? Kdy přestěhujeme do Istanbulu, ale bavili jsme se o tom a je to rozhodně věc, kterou jako bych chtěla, protože jsem jako vždycky chtěla zkusit bydlet někde jako jinde a už jsem se chtěla stěhovat do Paříže. Moje favorite komentáře jsou o týpku 30+, když vidí alt holku. Jo, to já tam vždycky u tebe přečtu na tom Twitteru, no jo, to já si, tam si taky čtu komentáře, ano. To já tak, jako já jsem na Twitteru přešel komplet do jenom lurkovací fáze. Já už se do žádných konverzací nezapojuju, jenom si sem tam něco lajknu a směju se tomu, už se s nikým nehádám, ty vole, já říkám, it's a peaceful life, chilling, už nedělám žádný tweety, nehádám se s nikým a je to dobrý, je to lepší, ty vole. Paříže a do Londýna a všude možně. A pak jsem byla taková jako, že hej, actually chci asi skončit v Praze upřímně, ale myslím si, že jakoby v takové té mezifázi, kdy... Protože jakoby já v tomhle bytě, já tenhle byt miluju, doufám, že se nebudu nikam stěhovat, ale není to jakoby moje konečná rozhodně bude prostě postavený dům. Takže si myslím, že jakoby v té mezi-éře předtím, než postavíme baráček a budeme mít děti, tak bychom se mohli třeba na rok odstěhovat do Istanbulu for the experience, hlavně prostě mám Turka, takže se dorozumím. A dokážu si prostě představit, že bychom bydleli v nějaké pěkné restauraci. Tahle věc je úplně děsí, kurva. To už jsem viděl minule, kdo to měl? Nela, ne? V tom videu, ježiš. Já jsem se oklepal z toho, mě to děsí, co to kurva. Že se dorozumím a dokážu... Já mu to fakt vypadá jako nějaký mučící nástroj na koule, prostě, jak kdyby ti to mělo... Můžu si prostě představit, že bychom bydleli v nějaké pěkné rezidenci, co má dole v lobby Starbucks. A... Yeah. No každopádně teďka letíme do Istanbulu. Rezidence, kde je Starbucks, o tom jsem viděl video od Vojty Žižky, že vlastně zpravidla nemovitosti v okolí Starbucksu jdou cenově nahoru, takže denšo šel bych někam jinam. Viděl jsem video od Vojty Žižky, ok, mám to nastudované. Týden, takže se úplně extrémně těším, protože prostě Istanbul s mým přítelem, který je z Istanbulu, prostě I couldn't ask for a better tour guide. Letíme tam... Já se asi fakt dám...
Cheeseburger. Třikrát s whisky, no, tak to bych cípnul, ty vole, to ne. Víte, jak jsem se uskromnil? Hermelínky a hamburger. To je skromná večeře, ne? Dietní by se až dalo říct, skoro. Z několika důvodů, jeden z nich je to, že jenom potřebuji jít k zubařovi. Měli jsme tam totiž letět už. Čet, říkal jsem vám, jak jsem prospal dentální hygienu před asi 2-3 měsícema. Jak jsem to kompleto prospal a oni mě ji přeobjednali na odpoledne, protože se smířili s tím, že ráno tam jako nepřijdu, protože budu spát. Tak dneska mi přišla SMSka, že kvůli nedostatku personálu museli zrušit můj termín a že se mi někdy ozvou, až budu mít novej a že případně mě můžou přesměrovat na jinou prostě dentální hygienu. Takže jakoby asi už tam nikdy nepůjdu, nebo nevím. Takže díky moc, no. Bohužel, jsem kokot. Někdy jako na začátku října, ale Jonusův zubař neměl místo. Takže, ježiš do píče, jsem se rykapla, řasenku. Tak to pak odděláme. Každopádně Jonusův zubař neměl jako místečko, takže letíme až teďka. A druhý důvod, ten jakoby hlavní, kromě toho, že si Jonus potřebuje nechat spravit zub, tak je ten, že spolu začínáme rodinný biznis. Doslova rodinný. Yeah. I haven't been talking about it enough. A jenom jsem tak jako pusla na Instagram a zmínila v podcastu, pokud sledujete. Ale... To není dobrý. Já a Jonus jsme se rozhodli, že založíme biznis v České republice s tureckýma sladkostma, protože let me tell you something. Turci mají úplně výborné sladkosti. Ani nemluvím jako o těch zákuskách a dortíkách, co mají všude, prostě jako na každé ulici několik cukráren a prostě San Sebastianky. No, já jsem byl v tureckých nebo v obchodě s tureckýma sladkostma v Londýně a jako nikdy v životě se mnou někdo tak nevymrdal jako tam, takže jako přeju jim hodně štěstí, no. Ale mluvím prostě o těch věcech, které můžete koupit prostě v supermarketu. Oni i prostě jejich, jakoby jejich obdoba KitKatu je tak strašně full of flavor a ta čokoláda a prostě já miluji turecké sladkosti. A v Žabce právě prodávají biskrem, to jsou takové malé sušenky, které chutnají jako lodičky, brumí, které jsou... Počkej, ne, doufám, ta žába od Luboše Bajladora. Continued. A já jsem prostě si je koupila, protože jsme šli do Žabky a Jonus byl jako, babe, that's Turkish. Tak jsme to koupili a já jsem byla jako, hej, to chutná úplně jako brumí klodičky. A we need to start this business ASAP. To byl jako ten moment, kdy jsem byla jako, ne, my to fakt musíme udělat. Protože hned... Hele, zase, jo, týdenče, já jí fandím s jejíma biznisovýma plánama, ale kde jsou plagáty? Kde je e-shop s plagátama, ha? Jak jsme spolu začali chodit, tak moje mamka byla jako Denny, a není nějaký jako turecký produkt, jako na čem byste mohli jako spolupracovat a jako biznis nějaký dělat. A hlavně Jonus jako hrozně chtěl vždycky dělat nějaký biznis, ale neměl žádný jakoby dost dobrý nápad, aby to reálně uskutečnil. A mamka byla jako, pobavte se, jako jestli není nějaký dobrý jako turecký produkt, který si tam jako přivezete. A actually, dneska there's... dávala update, že už brzo budou. Hele, zase nechci to schazovat, ale já už jsem tady o těch updatech slyšel docela dostkrát. Skoro mi to zní, jako když jsem já od května říkal, že brzo bude novej merch. A je listopad, jo? Docela jsem se v tom našel, takže jakoby, jo, já vím, o čem mluvím. Já vím přesně, jaká to je situačka. So many, a doslova Yunusův taťka, vlastní supermarkety turecké v Uzbekistánu. A je to doslova jejich rodinný business, že that's what they do. Takže my budeme stories, ten rodinný business s tureckýma potravinama prostě expandovat do Česka. A budeme se teda soustředit na hlavně sladkosti. Poletíme do Istanbulu, těšte se na strašně moc vlogů, strašně moc videí, strašně moc kontentu. Budeme... Já jsem zvědavý, jestli budou ty vlogmas v prosinci. Jsem velmi zvědavý, jestli budou ty vlogmas každý den. To jsem napjatý, ty vole. Testovat ty nejlepší turecké mňaminky a budeme prostě vybírat, které sebou jakoby přitáhneme do Česka a brzo, hned nějak po tom tripu, až to prostě všechno vyřešíme a podepíšeme všechny papíry a objednáme prostě stok, tak se můžete těšit na vznik naší společné značky Turkish 420. Ta 420 není jenom proto, že to budou úplně úžasné hulichálky, ale protože 420 je area code České republiky a já si myslím, že to je prostě ikonické. Takže to mi nikdy nenapadlo. Coming soon, stay tuned, y'all
wanna try these sweets, protože jsou fakt úplně jako úžasné. A nikde je to nemůžete koupit. Nikde. No a myslím si, že by bylo absolutně fair, abych se vyjádřila taky k tomu, kdy vznikne moje už třeba 2 roky ohlašovaná značka The Core Daddy. A já... No, ano, o tom mluvím. Já nemám odpověď. Já na ní prostě nemám odpověď, protože... Tak proč říkáte, že to už má hotový za týden, to je čet? Se nemůžu za boha... Či co to tady je? Instagram Deniska 420 Muck, to je jako really... Co to je za jméno, do prdele? Oni ho zase smazali. To má zas novej, to byl náhradní a původně zas smazaný. Za co to bylo tentokrát, ty vole? K tomu donutit. A to je to, že prostě tenhle ten biznis s tureckýma snacks jsme vymysleli tak strašně rychle a jsme na tom 2, že jakoby se navzájem pušujeme k tomu něco dělat. Ale já jsem člověk, co potřebuje prostě být nakopán do prdele a potřebuji, aby se mu řekl, teď to udělej, teď to musí být hotové a tím, že já jakoby nemám někoho, protože to celé je na mě, tak musím jakoby... Mě teďka kope Adam, no. Já vole, teďka jsem mu, jakoby, já jsem udělal klasickou fintu, co já dělám vždycky, okej, okay? já se klidně teďka přiznám. Jo, že já dělám klasickou fintu, že já si sepíšu všechny věci, co potřebuji, aby se udělali a počítám s tím, že to těm lidem zabere hodně času a že tím pádem budu mít pocit, že se nečeká na mě. Takže jsem Adamovi napsal 40 věcí, co potřebuji, s tím, že jako... No, teďka mám klid, jo. No, jenomže teď Adam to jako stihl všechno podezřele rychle, takže teďka píčuje mě na Discordu a píše mi SMSky, abych jako kurva odpověděl a že jako to... A to znamená, že já něco musím dělat, kurva, mě se to vůbec nelíbí, takže teďka, vole, po streamu já tam mám ohledně merče, ohledně věcí s Adamem, s Denovi musím odepsat. Hruza, kurva, já se nemůžu se flákat, to je hrozné. V sobě sbírat strašně moc vůle a já ji nemám. A myslím si, že se můžeme shodnout, že poslední jako rok nebylo úplně ideální období na toto začít, protože jsem doslova f***ala a... Je to tu, čet. Všechny svoje love jsem projebala na tom, takže úplně nepřicházelo vhod, že bych koupila třeba jako plotr na plakáty. Plotr je taková obrovská tiskárna, která ty plakáty jako tiskne, protože The Core Daddy je hlavně jako o dekoracích do bytu a art printech. Dneska dávala, no, že a... pokud nějaký content creator chce její PR baliče, ať jí napíše a ukazovala i věci připravené na ty plakáty, tak snad jí té vyjde. No, tak přeju hodně štěstí samozřejmě, když to se to tak dlouho odkládalo. Tak přeju hodně štěstí, ať má úspěšný launch před Vánocema. A teď už jako na tom jsem mnohem lépe. Už jsem podnikla i nějaké kroky k tomu, abych to odstartovala, ale nejsem prostě schopná poskytnout datum přesný, kdy to bude, protože já jsem byla na začátku srpna, jako OK, bude to v říjnu. Uděláme ještě nějaké halloweenské plakáty. Real, doslova já s merčem, ano. A začneme to hnedka v říjnu. No, říjen už je v pí. A no, halloweenské plakáty nebyly. Uhum. A teď jsem jako, OK, musíme podchytit Vánoce. A logicky měla bych podchytit Vánoce, protože nejenom, že to je prostě to období, kdy lidi nakupují nejvíce, protože jsou vánoční dárky, ha, prostě dobrý. Z marketingového hlediska a z toho jako hlediska příjmu je to super, jo. Prostě je rozhodně lepší začít biznis jako listopad, prosinec než leden, protože to zase nikdo nekupuje v lednu a v únoru. Takže že to musím podchytit. Ale nemám pro vás prostě přesný datum, já vím, že stěžíte. Já už taky chci, aby ty plakáty byly prostě out there, ale rozhodla jsem se, že to nebudou jenom jako plakáty, ale že chci to launchnout s trošku více produktama, než jenom plakáty a i s jinýma jakoby užitečnýma dekoracema, jak do bytu, tak i na vaše prostě každodenní používání. A teď jsem momentálně v procesu designování a výroby. A to taky zabere ještě nějakou chvilku, takže ono už se zdá, že už jako když jsem teda byla jako OK, tak teď začínám, tak zase mě brzdí to, že čekám, až to bude vyrobené. Čekám, až mi dojdou vzorky. Vypadá, že jí přestala hulit? Ne, to si nemyslím. To si nemyslím, že přestala hulit, minimálně podle toho, co říkala, tak to tak neznělo. Říkala, že přestala s tvrdýma a v moment, co člověk specifikuje tvrdé, tak to znamená, že hulí dál. Jinak by řekla, že přestala s takže... Čekám, až se na to podívám. Řeknu, jo, to je hezké, můžeme spustit výrobu, nebo ne, není to hezké. Takže doufám, že bude do konce roku, protože už reálně si to držím v kapsice jako 2 roky a furt se nic neděje. A já už chci, aby to začalo, já fakt chci, ale musím prostě, nevím, asi řeknu Junusovi, že hej, já ti dám share z té firmy, když jako mě k tomu dokopeš. A když mi budeš pomáhat, protože já nejsem úplně nejvíc zodpovědný člověk. A co se týče všech jakoby administrativních věcí ohledně Turkish a toho zařizování, tak to dělá Junus, protože ten na
naopak je jako strašně zodpovědný, takže potřebuju takovou jako zodpovědnou ruku, takže si myslím, že mu to dneska, až dojde domů z gymu, přednesu, že hej, bracho, the Cordelli musí začít. Je, myslím si, že to je to, co bych měla udělat. Ha, já vždycky, když si dělám linku na téhle straně, tak ji udělám omylem moc tlustou. Super, tak to je úplně jiná linka, než na té druhé straně. Top. Linku na tady téhle straně jsem úplně pomrdala, takže to budu muset zachránit velkýma časama. Další, na co se můžete v následující době těšit, tak jsou vlogmasy. Já vím, že jako ještě není ani zdaleka, nebo jako on se blíží ten prosinec. Pro mě kámo, tady z toho, že není ani zdaleka, to je tak hrozná lež. Já jsem si vždycky říkal, že je všechno tak daleko a to a celý rok je v prdeli, prostě už je zas listopad, zas bude, vole, Silvestr, za chvíli zas bude výročí streamu, za chvíli mám znova narozeniny. Hovno, vole, za dlouho. Všechno to utíká jak svině. Už od srpna, protože já už od srpna kupuju vánoční dárky a píšu nápady na videa, tak tento rok budou vlogmasy. Po 4 letech jsem si rozhodla udělat vlogmasy, protože honestně se mi tenhle rok chcou Vánoce slavit. Já jsem jako v posledních letech nedělala moc jako nějaké vánoční videa, protože mě Vánoce jako tak nějak přestaly bavit. A tento rok se na ně fakt těším, protože je budu prostě trávit s mým přítelem a bude to krásné a bude to úplně úžasné a bude to zamilované, kouzelné, romantické v zasněžené, hopefully zasněžené Praze. Ani piču, žádný z nich nebude. Já už jsem smířený předem. Já se světýlkama, jakože couldn't be any more amazing. Budeme mít obrovský stromeček v obýváku, prostě bude to krásné. A hrozně se na to těším, takže jsem se rozhodla, že tento rok budou vlogmasy každý jeden. Už sněžilo, ale to je, kámo, to je vždycky. Každý rok je to tak, že sněží v listopadu, sněží první týden v prosinci a pak je hovno. Vždycky to tak je. Na konci, podzimu, na přelomu listopadu, prosince, vždycky sněží a lidi si říkají, ty vole, bude sníh, konečně sníh, bude to dobrý. Piču, nic nebude dobrý, kurva, nic nebude, vole. Nic nebude, protože až budou Vánoce, tak zase bude bahno, nebude nic. Jen ať nesněží, nemám zimáky ještě, to chápu. Den. A společně s každým jedním videem, které vyjde každý jeden den, tak bude taky každá jedna giveaway každý jeden den. Každý den nemám Hero no. Hero, takže if you're still not subscribed, then go do that. Tak každý den tam budou soutěže. Každý den bude jedna soutěž o hodnotné věci, které prostě já mám ráda, já používám, nebo jsem si myslela, že by se vám mohly líbit. Tak každý den bude prostě giveaway a někdo z vás se já budu může účastnit. Něco vyhrát, takže bude 24 výherců, protože každý den bude soutěž a myslím si, že je to takové ode mě takové milé gesto vůči těm lidem, co mě tam právě jako podporují, protože já si vážím vás všech obecně, všech fanoušků si moc vážím, jako that's obvious, ale tyhle ti lidi se každý měsíc rozhodnou mi posílat 6 euro za to, že se dívají na můj content. And honestly, I appreciate that a díky vám mám živobytí. Takže jsem se rozhodla vás aspoň takhle odměnit, že prostě každý den udělám nějakou giveaway o pěkné věci a můžete něco vyhrát anebo ne a budete mít jenom jako top videa. Ale každý den bude giveaway a potom udělám teda samozřejmě nějakou i na Instagramu pro všechny. Takže also follow that one, protože mám zase nový, protože my jsme smazali ten poslední. Nevím proč, nedali žádné vyjádření, prostě smazáno. Krásné řasičky. Honestly, they're saving it. Denča a smazaný Instagramy jmenují víc ikonické duo. A teď si musím spravit vlásky, protože jsou mastné a hnusné. Lidi, já mám jeden úplně fantastický hairspray, jakože suchý šampon, ale nemůžu ho nikde najít. Super. Takže se pokusím použít tenhle ten... Ten se taky používal. Bacis. Ten se taky používal. No. Okay, but honestly... Yes, mama. Jejda. Okay, but the volume. Já nepotřebuji upřímně, aby to mělo nějaké volume, protože si ty vlasy vyžehlím. Nejlepší od Sajosu, ten mám teď. Nechci vypadat, jako že na mě usmažíte vajíčko, do you get what I'm saying? Lidi, dívejte, jako mám úplně nádhernou šperkovnici a mám v ní takhle sponečky do vlasů. Já myslel, že to jsou. Dívejte, jako mám úplně nádhernou šperkovnici a mám v ní... No. Takhle sponečky do vlasů a mám nové tady tyhle ty hvězdičkové, takže ty si rozhodně chci dát, protože vypadají úplně krásně. Je. No, myslím, že Steffi je jediná, co to pochopila.
myslím, že to je jediný člověk, co pochopil, co jsem si nedmyslel, že to kurva je. Tak jsem si to rozdělila a teď to vyžehlím, aby to bylo rovné. Also lidi, já mám úplně nejlepší tašičku na světě, kterou takhle prostě otevřete a rozložíte si to prostě na stole a potom do ní žiletky? Všechno zpátky nahážete, prostě to zatáhnete a voila, úplně geniální. A je to tak geniální, že jsem vám koupila růžovou do vánoční giveaway. Jakože dračí dildo, ne, vypadalo to jako svorky prostě. Ten pocit, když víte, že na sobě máte vlas, ale nikde ho nevidíte na tom místě, kde by měl být. Ty pičo, kámo, tak tady jsi to slyšet uprostřed noci, tak dostanu infarkt tady ten zvuk. Dorůstá ofina, že ji můžu jako takhle dát a nepůjde to moc poznat, že ji mám? Je! Yeah. Ostříhala jsem si baby bangs, aby mě to za týden přestalo bavit a nechala jsem si narůst vlasy. Yeah, and what about it? Prostě vlasy dorostou. No a tohle to je můj finální look. Já si půjdu obléct něco hezkého a půjdu si udělat fotky jako správná BD by měla, když se namaluje. A... Máš rád Ofiny, Ondříku? Já mám rád všechno. Já mám rád všechno. Já nemám žádný specifický vkus na nic asi. A doufám, že vás tady tohleto video bavilo, nevím, jestli to bylo něco úplně, co vás jako nějak mega zabaví, ale myslím si, že já na svém vlastním kanále mám jakoby právo na to povídat o tom, jak se mám a jak se cítím. A snad jste se dozvěděli něco, určitě jste se dozvěděli něco nového, ale jako snad prostě vás to nenudilo, nenudilo vás to k smrti, that's what I'm trying to say. Takže jestli vás to nenudilo k smrti, tak dejte like, komentář, sdílejte se svými přáteli a rozhodně si zapněte zvoneček. A mně došlo, že jsem si chtěla dole ty upadlé nechty. Girl, takhle Berry nemůže existovat. A teď jsem reálně ztratila ten druhý nehet. Mám velmi, velmi, velmi pozitivní pocity z tohoto videa. Byl to takový jako jeping dlouhý, žádný jako, chápeš, žádný ADHD videjko, ale bylo to moc milé, přeju Denči hodně štěstí, to se mi líbilo, přeji hodně štěstí, ano, hopefully sugar daddy peak era zpátky, ne, asi chci holy, nepopulární názory a konspirační teorie. Nezapomeňte mi dát like, dát odběr, dobrou, žarinem kobrou, a pozdravujte Hajseta. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.